nejdříve, než začneme s přednáškou, tak mi dovolte pár slov o naší organizaci, která za tohle přednáškou stojí. Tak Students for Liberty.cz vznikly teprve nedávno, v březnu 2013, a naším posláním je vytvořit jakousi platformu pro studenty, pro diskuzi o svobodě. To děláme dvěmi různými cestami. Jedna cesta je formální a druhá je neformální, nebo respektive vzdělávací a networkovací. Ta vzdělávací cesta je právě tady těmito přednáškami, nebo tedy ještě literaturou, kterou rozdáváme. A ta neformální, networkovací je například pořádání různých akcí, jako bude dnes po přednášce afterparty, která se bude pořádat tady nedaleko v podniku. Tak, teď mi dovolte jenom říct něco krátce k formátu, který tato přednáška bude mít. Nejprve bude mít slovo inženýr Marek Palatinus, který bude mluvit o Bitcoinu z toho business hlediska. Dále potom bude mít slovo Dominik Stroukal, magister inženýr, který bude mluvit z toho ekonomického hlediska. První část přednášky bude mít cca 30 minut, druhá část cca 20 minut. Takže a poprosil bych vás, abyste si své dotazy schovali, až obě části skončí, a já potom nějakým způsobem budu moderovat diskuzi, která proběhne po teda skončení jednou části. Takže nejprve mi teda dovolte představit Marka Palatina. Marek Palatinus vystudoval informační management na Univerzitě Hradec Králové. V Bitcoinové komunitě je známý pod přezdívkou Slush. V roce 2010 vymyslel převratný koncept bitcoinových půlů a stále jeden z největších mining půlů provozu. V roce 2012 představil škálovatelný těžební protokol Stratum, který dnes dominuje světu bitcoinového těžení. V současnosti pracuje na unikátním projektu bezpečné fyzické peněženky Bitcoin Trezor. Tak mi pomožte tedy přivítat Marka Palatina. Já se dneska zaměřím na povídání o Bitcoinu, ne ani tak z toho technického hlediska, jako jsem normálně zvyklý, ale pokusím se povídat víc o těch praktických aspektech a o těch důsledcích, které Bitcoin bude mít pro společnost, případně pro vás a pro některé podnikatelské subjekty, které by mohly zvažovat podporu Bitcoinu. Potom já sám jsem zase tak moc velký ekonom, ty věci detailně o mě ekonomie přenechám na svého kolegu Dominika. Takže Bitcoin není jenom měna jako dolar nebo česká koruna, ale je to úplně nové paradigma toho, jak mohou fungovat peníze na internetu a i při fyzických transakcích mezi lidmi. Bitcoin je technologie, je to transakční síť, která umožňuje převádět určité účelovací jednotky mezi lidmi. A v současnosti ta technologie je velmi mladá. Je to, já to rád přirovnávám k internetu v polovině 90. let, kdy vznikl nějaký nástroj, vznikl se na nějakých technologií a lidé teprve zjišťovali, k čemu by to mohlo být dobré. Říkali si, internet je složitý, musím na to mít počítač, je to prostě hrozně nepraktický, jako když něco budu hledat, tak si zavolám nějakou influencu a zeptám se. A teprve v postupném času lidé přicházeli na to, že ta technologie má spoustu unikátních vlastností, o kterých dřív ani nevěděli, že by vlastně mohli potřebovat. A já tu paralelu s Bitcoinem vidím úplně stejně. Teprve vlastně 3-4 roky poté, co Bitcoin vznikl, se začíná otvírat širší diskuze o tom, čemu by Bitcoin mohl být dobrý. Že to tedy není jenom nějaký nástroj pro posílání jedniček a nul mezi lidmi a pro nějaké spekulace, ale že se nad tím dá vytvořit úplně celé nové prostředí, úplně celá struktura společenství. Rozdíl mezi Bitcoiny a jakýmkoliv jiným finančním instrumentem elektronickým je, že lidé mohou Bitcoiny vlastnit. Vy, když máte PayPal účet nebo máte bankovní účet nějaké české nebo zahraniční banky, tak je největší problém ten, že vy doopravdy
nemáte ty peníze své vlastní u sebe, ale svěřili jste nějaké třetí straně, které důvěřujete, že vám ty peníze bude spravovat jako nějaký dobrý hospodář, že vám tam bude přidávat úrok, že vám je ochrání oproti krádeži. Ale na druhou stranu, pokud se tento předpoklad nesplní, tak o své peníze můžete jednoduše přijít. Dobrá ukázka byla na Kypru letos, kdy se vlastně Kypr rozhodl, že zdaní nějakou fixní částku veškeré úspory skladatelů na bankovních účtech, což není nic jiného, než prostě rozpuštění nebo další zdanění peněz, případně splacení státních dluhů penězi běžných lidí. S Bitcoinem se vám toto může stát, ale nemusí, protože vy nemusíte ty Bitcoiny mít uložené na nějakém bankovním účtu u třetí osoby. Vy můžete mít ty Bitcoiny uložené u sebe a opravdu si to můžete zajistit tak, že vám nikdo nemůže vzít ani zdanit a dokonce ani nikdo jiný než vy nemusí vědět, že ty Bitcoiny máte. To znamená, v tomhle je to zásadní posun od bankovnictví, které tady máme do posud. A lidé se mě často ptají, když si koupí bitcoiny, nebo když vydělají bitcoiny, kde mají uchovat, jestli na blockchain.info, nebo na Mangos, nebo na nějaké peněžence. A vůbec jim nedochází, že oni opravdu nemusí nikomu věřit, že si je můžou vzít k sobě do kapsy, do nějakého fyzického úložiště. Často se lidé ptají, jaký je rozdíl mezi Bitcoinem a například PayPalem, protože já můžu mít PayPal účet a vlastně mohu platit online, podobně jako v případě Bitcoinu, kdykoliv se mi zachce, všude kolem světa. Problém je ten, že PayPal je centralizovaná, je vlastně služba. Je taková banka, která, když jí dáte příkaz, tak dobře převede tu transakci na účet někoho jiného. Ale PayPal, jako ostatně jakákoliv jiná americká instituce, je pod dohledem regulátorů. A například, když americké úřady rozhodnou, že někdo, jako například WikiLeaks, by neměli dostávat finanční zásilky od lidí, tak zabenováním bankovních účtů, Visa, Mastercard, PayPal, dokáže jakýkoliv subjekt na světě úplně odříznout od finančních prostředků. S Bitcoinem se toho stát nemůže, protože tam žádný prostředník být nemusí. To znamená, že WikiLeaks momentálně přijímají bitcoinové příspěvky a nemusí se žádného úřadu ptát, jestli náhodou to není v dané zemi nelegál. Také rozdíl mezi Bitcoinem a například karetními společnostmi je naprosto fundamentální, protože kreditní karty byly navržené někdy v polovině 50. let a ještě dříve, než vůbec jakýkoliv internet vznikl. A poté se vlastně zjistilo, že když internet vznikl, že je potřeba nějak přes internet platit. A tak se vymyslelo to, že vy když chcete zaplatit $20, máte na účet třeba 10 000 dolarů, tak tomu obchodníkovi dáte všechny přístupové údaje a věříte mu, že on si vezme jenom těch $20. Což se samozřejmě v praxi nestává, těch krádeží ročně, to jsou desítky nebo stovky miliard dolarů, kde vlastně se jedná o zneužití pravomocí a zneužití těch údajů. A samozřejmě stojí to obrovské náklady, jak ty banky, tak ty lidi, tak ty obchodníky, protože tam dochází, mezi nimi se to řeší, může dojít i několik měsíců ke zmražení těch účtů, které jsou předmětem té krádeže. V současnosti je kapitalizace Bitcoinu zhruba 5 nebo 10 miliard dolarů a velmi rychle to roste. Ale ne vždycky tomu tak bylo. Momentálně v oběhu zhruba 12 milionů Bitcoinů z celkového množství 21 milionů Bitcoinů, které kdy budou existovat. A ve svých počátcích, kdy kolem Bitcoinu byly doslova stovky nebo jednotky tisíc lidí, se vůbec spekulovalo, jestli nějaký elektronický token, nějaký žeton, který si někdo prostě vytvoří na internetu, může mít nějakou reálnou hodnotu. A první reálný produkt zakoupený za bitcoiny byla přesně tato pizza. Konkrétně za ní ten člověk, za dvě pizzy, zaplatil člověk 10 000 bitcoinů. To je jenom pro představu, je dneska asi 120 milionů korun.
ale jakoby byl to drahý, na dnešní pohled to byl velmi drahý ukaz, že to může existovat a že někdo může být ochotný přijmout ty žetony za to, že někam dodá věbici. Další známý produkt, který se za Bitcoiny nabízel, byly ponožky z lame alpaky. Jsou velmi teplé ponožky, mohu doporučit. Každopádně tehdy jsem za ně zaplatil 75 bitcoinů, což je dneska zhruba 1 000 000 korun. To znamená, že od těchto prvopočátků, kdy se teda ten trh hledal, se začíná přemýšlet, jak Bitcoin jako nástroj dostat dál mezi lidi, aby se dalo za Bitcoiny nakupovat více než jenom bici a ponožky. A začal za Bitcoinem vznikat mnoho podvětví, které začalo využívat unikátní vlastnosti Bitcoinu. Jedním z prvních lidí, kteří se chopili příležitosti, byly všelijaké pokerové herny, gamblingové, nějaké webové stránky a ilegální marketplace, které tímto způsobem v podstatě obcházely legislativní omezení, případně nějaké omezení, že pokud jim tak Američani nemůžou hrát online poker kvůli nějakému zákonu, nevím proč. Tímto způsobem se to elegantně řeší, protože samozřejmě na internetu není nějak jednoduše poznat, že jsem Američan. Když platím Bitcoinem a neplatím Visou, která pochází z amerického území. A právě tyto biznesy velmi rychle pochopili ten přínos a ty možnosti Bitcoinu. Každopádně za nima následovali další. Proto, aby Bitcoin mohl zkvétat, nebo aby byl prakticky použitelný pro běžné lidi, se museli nejdřív připravit některé body infrastruktury. A kolem Bitcoinu tedy začaly vznikat některé unikátní věci, jako mining pooly, o tom tady už byla řeč, to je trošku technické, když případní diskuzi může být prostor. Mining pooly a ASIC mining, což jsou vlastně přímo specifický hardware vytvořený pro získávání Bitcoinu. Dále začaly vznikat služby typu úschoven nebo anglicky escrows, co znamená, že ve chvíli, kdy chtějí dvě strany vzájemně obchodovat, ale nevěří si, tak tam byl zásadní problém, jestli má někdo poslat dřív pizzu nebo bitcoiny, protože tam je nějaké zpoždění a vždycky existuje možnost, že já pošlu pizzu a nedostanu bitcoiny, nebo pošlu bitcoiny a nedostanu pizzu. To znamená, že vznikají koncepty úschoven, kde vlastně se obě dvě ty strany domluví na nějakém společném arbitru, který rozhodne, jestli pizza byla doručena, případně jestli bitcoin byl zaplacený. A následně po té, co proběhne ten obchod, do té úschovny se vloží bitcoiny a následně po té, co ten obchod proběhne, nebo neproběhne, tak ten arbitr rozhodne, které straně ty bitcoiny přepsat. Ten koncept je velmi mladý, momentálně se experimentuje s takovými věcmi jako úschovny bez nutnosti věřit plně té třetí straně. Tam jsou zatím složité kryptografické koncepty, taky se k tomu můžeme dostat dál. Ale je to krásný příklad toho, jak vlastně v prostředí internetu, kde se ty lidi vzájemně neznají, může existovat biznis, aniž by si museli do určité míry věřit. Dále vznikají kolem Bitcoinu samozřejmě různé online úschovny a peněženky, kde si lidé více či méně bezpečně mohou Bitcoiny kupovávat. Vznikají burzy, kde je možné Bitcoiny nakupovat, prodávat, případně si spekulovat. A velmi zajímavý koncept jsou face-to-face burzy. Asi nejznámější je localbitcoins.com, případně v Berlíně se jednou za dva měsíce organizuje Bitcoin exchange. To znamená, že se lidé sejdou na jedno místo a vlastně dohodnou se na nějaké ceně, nakoupí prodej Bitcoiny podle potřeby. Jsou to velmi zajímavé koncepty už proto, že tímto způsobem mohou lidé nakupovat, případně prodávat Bitcoiny
dokonce bez nutnosti vlastnit bankovní účet nebo PayPal nebo cokoliv jiné. A v poslední době, teďka minulý týden byl v Bratislavě představen první bankomat, kdy je teda možné, myslím, nakupovat bitcoiny. Nakupovat bitcoiny přímo tím, když člověk přijde ke stroji, vloží tam eura a vypadne mu z toho jakoby platební příkaz zjednodušeně, že si koupil bitcoin. Druhá fáze, poté co se tedy vytvořila nebo vytváří ta základní infrastruktura kolem bitcoinu, je rozvoj online ekonomiky. To je taková ta nejjednodušší věc a podle mého je to místo, pro které je Bitcoin nejvhodnější. Protože opravdu Bitcoin umožňuje, nebo Bitcoin je zaměření na online transakce v reálném čase napříč celými kontinenty. To znamená, je přirozené, že se zde adaptuje, jestli se přizpůsobuje. A mimo toho vznikají přímo unikátní opět služby, které by bez Bitcoinu nebyly možné. Například je MPEX nebo Coinbase, což je v podstatě deregulovaný nebo neregulovaný akciový trh. To znamená, kdokoliv, kdo má nějaký nápad, může sepsat nějaký kontrakt slovně, nechá se to digitálně podepsat, vystaví ho na MPEX a nabízí akcie za bitcoiny, za to, že poté, co zrealizuje, nebo když vypíše ty akcie, že ti lidé dostanou podíl na zisku z té konkrétní firmy. Tento koncept je samozřejmě historicky známý v případě klasického akciového trhu. Tady jde hlavně o to, že to může udělat kdokoliv a odkudkoliv, což přináší samozřejmě nové příležitosti i rizika. Protože ne každý biznis vylistovaný na MPEX dopadne dobře. Další zajímavý biznis vytvoření nad Bitcoinem je Satoshi Dice, což je online gambling, ale který přímo využívá některé specifické vlastnosti Bitcoinu. A v takovém důsledku, že ti lidé, kteří sází, tak nemusí věřit té firmě, té sázkové kanceláři, že nebude podvádět, protože tam existuje matematický průf toho, že se ten člověk vyhrál nebo nevyhrál ty bitcoiny na svátky. Dále Bitmint je bitcoinová náhrada eBaye, Bitcoin Store je něco jako Alza, WordPress.com momentálně přijímá bitcoiny za různé rozšiřující pluginy do jejich online hodovacího systému. Baidu je čínský Google, který teď nově, asi měsíc nebo dva měsíce zpátky, začal nabízet, nebo začal akceptovat bitcoiny také za nějaké standardní služby na jejich stránkách. A poslední krok, ten nejtěžší krok po vytvoření infrastruktury a akceptaci bitcoinu v online světě, je dostat bitcoin mezi do reálné kamenné ekonomiky. A i když jsem tomu před lety moc nevěřil, tak se to opravdu začalo dít. A je dneska možné nakoupit nemovitosti za bitcoiny, auta, letenky, hotely, jídlo. Foodler.com je v Americe, je rozvoz jídla, mají potřebu asi 12,5 tisíce jednotlivých restaurací, to znamená, už je to velká věc. Nedávno se objevili v Moskvě a Bratislavě Subway, kde je možné si koupit bagety za bitcoiny. V Londýně, Bratislavě opět taxi jezdí za bitcoiny. V Praze a v Čechách pravděpodobně první kamenný biznes, který začal přijímat bitcoiny, je Blocus Workspace, což je sdílená kancelář tady na Václavské náměstí. A těch obchodů je mnohem víc, tohle jsou asi ty z nejzajímavější. Bitcoin nabízí spoustu nových příležitostí. Jak jsem říkal na začátku, je možné vzít existující biznis a začít přijímat bitcoiny. To je první možný koncept. A druhý možný koncept je zamyslet se, jaký biznis doteďka možný nebyl a z bitcoiny možný je. Ať jsem říkal mining pooly, což je úplně nové odvětví, které vzniklo nad bitcoinem, výroba nějakého specializovaného hardwareu, tak různý online
který vznikl celkem záhy po té, co byl bych představen. A věřím tomu, že stejně jako v 95. roce jsme nevěděli, že tady budeme mít YouTube, Twittery, Facebooky, tak stejně tak si ještě dneska ani nedokážeme představit, co všechno za 5, za 10 let bude kolem Bitcoinu existovat. Právě protože postupně nalézáme využití pro tu svobodu, kterou nám Bitcoin dává. Samozřejmě Bitcoin má svoje výhody i nevýhody a když člověk začne uvažovat o nějakém biznesu z Bitcoiny, je potřeba si rozmyslet, jaká rizika tam jsou. Jedna z nevýhod je, že ačkoliv jsou bitcoinové transakce online, tak nejsou instantní. To znamená, že já když někomu pošlu bitcoiny, tak to může trvat několik minut až řekněme půl hodinu, hodinu, když ta transakce bude opravdu neodvolatelně platná. To znamená, že je například problém, že kdyby si přišel do obchodu koupit jachtu a tam zaplatil prostě těch 100 000 dolarů a odešel, a tak by se mohlo stát, že budu mít potom i jachtu, i bitcoiny. A pravděpodobně, když si přijdu koupit jachtu nebo dům, tak asi třeba potkám půl hodinu, hodinu, než napadla bude akceptovaná. A jako obchodní prodávající domy bych to určitě udělal. Naopak, pokud někdo nabízí nějaké služby nebo například kávu z bankomatu, může si klidně dovolit nabízet ty služby a produkty za bitcoiny i bez těch potvrzení, protože ten útok, vlastně to stornování platby má také nějaké skryté náklady a předpokládám, že se nikomu kvůli kávě nevyplatí útočit jako na Bitcoin globální říku. Kvůli tomu, aby mě bankomat vydal kávu zdarma. Takže doba potvrzení transakce je určitě věc, kterou člověk musí zvážit, když plánuje nějaký biznis. Další věc je volatilita kurzu. Nevím, kdo z vás sleduje bitcoinové trhy dnešních dnů, ale včera to bylo, myslím, od 300 do 900 dolarů rozptyl za jeden bitcoin, což je opravdu hodně. Ale není to tak úplně vždycky. Bývají týdny, dokonce i měsíce, kdy se ten kurz podstatně nehýbe, ale to rázně dlouho bylo kolem 100 dolarů. Bylo to tak stabilní, že když jsem někde platil, že jsem se ani musel koukat na kurz, protože prostě jsme to za kolem 100 dolarů a nějak se o tom moc nediskutovalo. Samozřejmě o tom se, o stabilitě se většinou v novinách moc nepíše. To znamená, že vždycky ty palcové tabulky jsou o tom, že Bitcoin dosáhl maxima nebo Bitcoin klesnul nebo něco takového, ale jako Bitcoin je stabilní a nic se neděje, asi není úplně na palcové tabulky. Já jsem ještě zapomněl do začátku vlastně přiblížit pro ty, kteří to nesledují, tak to v současnosti, konkrétně včera, dosáhl Bitcoin maxima, on se to lišil podle burz, zhruba mezi 900 až 1000 dolarů za jeden bitcoin. Jen pro orientaci v roce 2010, když jsem k bitcoinu přišel, byl jeden bitcoin za 10 centů, to má 21 dolarů. To znamená, že ten růst je obrovský a těžko říct, kde se to zastaví. Lidi vždycky říkají, bublina to spadne. Možná to spadne, ale samozřejmě, pokud se člověk smíří s tím, že ten koncept opravdu funguje, tak a smíří se s tím, že tady nad Bitcoinem vznikají opravdu služby, pro které má Bitcoin přidanou hodnotu, tak potom se dá uvažovat v naprosto jiných rámcích. A to, že momentálně, pokud má Bitcoin celkovou kapitalizaci nějakých, řekněme, 5 miliard dolarů a má se z ní stát opravdu nějaký světelný hráč, je na dobré cestě, protože momentálně teďka nebo asi za hodinu, za dvě bude pokračovat sezení v americkém kongresu, kde se právě probírá Bitcoin z pohledu legislativy Spojených států. To znamená, že to je vlastně velká věc, když se tím zabývá v podstatě nejsilnější světová ekonomika nebo druhá. To znamená, že pokud se Bitcoin má opravdu stát velkým hráčem, tak těch 5 miliard dolarů je nic. To jako Twitter, což je naprosto nezisková služba napsaný 140 znaků po internetu, má kapitalizaci asi 35 miliard dolarů. To znamená, že i pokud by se Bitcoin měl dostat na úroveň Twitteru, tak ten kurz lítne ještě několikanásobně. Mně osobně by to vůbec nepřekvapilo, ale samozřejmě to ještě nikdo neví.
počkáme si minimálně, dopadne slyšení cena. Ty výhody Bitcoinu jsou určitě nespochybnitelné, ať to jsou online mikrotransakce, prostě v neděli o půlnoci z Čech do Argentiny, ani by se mě nikdo ptal, jestli můžu, to už jsem zmiňoval. Ty regulace, v Americe se právě takhle diskutuje, jestli je Bitcoin regulovatelný. Já si myslím, že nikoliv. Do určité míry ano, ale pokud člověk ví, co dělá a chce nebýt regulován, tak to se tomu asi dá celkem jednoduše, dá se to celkem jednoduše zařídit. Samozřejmě nikdo nenabádá na nějaké trestné činnosti. To samé je anonymita, jakoby nevím proč by nějaký úzad měl vědět, kolik mám peněz, pokud chci, dokážu si to zařídit. Dobrý příklad, kdy by se to mohlo hodit, bylo Řecko, do Kypr v letě, kde došlo ke zdanění úspor. Teďka proběhla zpráva, že Mezinárodní měnový fond uvažuje o tom, že vlastně za zdaňování úspor lidem je docela dobrý nápad. A že bychom si to mohli zkoušet v Řecku a dál. Takže samozřejmě tam je druhá věc, jakým způsobem by zdanil Bitcoiny. Největší nevýhodou, která tady teda je zmíněna jenom drobně, je ale bezpečnost. Jenom pro informaci, asi hodně z vás zaregistrovalo, že tento týden nebo pár dní nazpátek bylo z Bitcoin.cz ukradeno 450 bitcoinů, myslím asi 480, což je samozřejmě pro český bitcoinový trh velká ztráta, to já nespochybnuju, každopádně v porovnání s jinými incidenty v bitcoinovém světě, to je spíš opravdu marginální záležitost. Jedná se v podstatě všechny tři příklady byly hackerské útoky na nějaké centrální servery, na nějaké centrální služby, které lidem zprávovaly bitcoiny. A tohle je samozřejmě obrovský problém, protože když bude zaútočeno na banku nějakým hackerským útokem a někdo si převede z jedné banky do druhé banky miliardu, tak prostě se zavolá do té druhé banky a řekne se jim, ať to vrátí na zpátek. U Bitcoinu to není tak jednoduché, samozřejmě je tam právě jedna z největších výhod, a to je ta nestornovatelnost těch transakcí, se tady v tom případě ukazuje jako velká nevýhoda, protože ve chvíli, kdy si někdo převede Bitcoiny k sobě, tak to pryč. Prostě jako když vás někdo přepadne na ulici a ukradne vám kufr s milionem, tak jako ve chvíli zmizí za prvním rohem, to v podstatě není šance, že byste našli. A samozřejmě přemýšlíme, co s tím, protože my to máme jako jednu z velkou reálných problémů a reálných hrozeb, které mohou bránit Bitcoinu v jeho rozvoji. A samozřejmě řešením je, pokud možno nevěřit vůbec nikomu. Druhá možnost je stát se bezpečnostním expertem, prostě mít všechny ty Linuxy a šifrované disky a tak. A to samozřejmě jako je možné pro někoho, kdo se tomu opravdu chce věnovat, koho to baví, ale já si nedovedu si představit, že bych své rodiče prostě učil, jak si zašifrovat disk. A další možnost je delegovat tu bezpečnost do nějakého speciálního hardwareu, který je z principu nehackovatelný, zabezpečený, jednoučelový, takým způsobem, aby opravdu pro ty virtuální útoky bylo postaveno do cesty co nejvíc placků, aby nebylo tak jednoduché ty bitcoiny ukrást. Samozřejmě ve chvíli, kdyby ty bitcoiny nebyly uložené na jednom místě, ale každý je měl ve své peněžence vysoce zabezpečené, tak potom je těžší napadnout desítky nebo stovky tisíc počítačů a zajistit, že vlastně ty peníze zmizí. Já momentálně pracuji na první bitcoinové hardwareové peněžence, která si myslím, že tento problém řeší opravdu to, že to je dotažené do extrému. My cílíme na to, aby byl Bitcoin Trezor řešení pro online platby, ale aby to bylo opravdu zabezpečení, něco jako safe. To znamená, že pokud chcete jít do hospody a chcete platit v bitcoinech, tak si těch pár bitcentů můžete vzít do své online peníze, do své
mobilní peněženky. A když vám někdo ukradne prostě 10 bitcentů, tak z toho budete smutný, ale to něco jako když vám někdo ukradne peněženku. Ale Trezor cílí na to být to místo, kde budou uložené vaše úspory, které jsou nějaké větší, a jsou tam nějaké kryptografické postupy použité, že i v případě, že máte napadený počítač, v případě, že vám někdo ukradne tu peněženku, případně, že se vám zničí, že vám prostě spadne do záchoda, tak stále máte možnost si ty bitcoiny obnovit. Což je opět posun, určitý mentální shift oproti tomu, když máte peníze zašité ve slamu. A chtěli, kdy vám prostě vyhoří dům, tak jste ty peníze přišli. To znamená, že si můžete vybrat. To budu věřit bankám, nebo budu věřit, že mi nikdo nevykrade dům a že přijdou ty své úspory. A Trezor právě řeší toto, že je možné peníze zazálohovat. Nevím, jak momentálně by zazálohoval vyčištěné dolary. A s Bitcoinem to právě je nemožné. Když bude zájem, můžu se k tomu vrátit dál. Z praktického hlediska by ještě lidi mohlo zajímat, jakým způsobem se na Bitcoiny dívá legislativa. Já jsem to procházel daňovými poradci, se všetními a tak, a je to opravdu složité, protože není to ani měna, protože měna je jenom to, co uznává Chernobyl. Chernobyl se zatím vyjádřila k Bitcoinu takovým způsobem, že je to pro ně příliš malé a že se tím zatím nedovolí zabývat, uvidíme, jak to způsobí. Není to ani nějaký cenný papír, protože to není registrované na žádné burze, regulované, je to nezařaditelné. Každopádně prakticky to znamená, že vy pokud sníte Bitcoin za nějaké zboží, tak je to z pohledu legislativy to samé, když vyměníte král za kozu. Je to barter a vy jste i tak, ačkoliv to mnoho lidí neví, tak i když sníte králu za kozu, tak ten příjem z té transakce, v případě, že prostě krála má pro vás vyšší hodnotu než koza, musíte nějakým způsobem zdanit, uvést daňové přiznání. To znamená, to samé by mělo být Bitcoin. V Německu jsou trochu dál, tam teďka nedávno prohlásili Bitcoin za účetní jednotku, to znamená, že už můžete Bitcoin uvádět normálně v účetnictví. Má to status z privátních peněz, to znamená, je ta legislativa trochu dál, to znamená to, že když vám přijde finanční úřad v Německu na kontrolu, tak se nebudete muset tak moc potit, jako když přijde do Čech na kontrolu a budete mít účetnictví Bitcoiny. Každopádně to asi z pohledu Německa celkem racionální krok, protože je to nějaký krok k lepší vymahatelnosti daní z bitcoinových transakcí. Zajímavé je, že po 6 nebo teďka mi někdo říkal, že to možná není po 6, ale že po 12 měsících držení, já jsem se zapomněl podívat přesně na zdroj, jsou bitcoiny osvobozeny od daně ze zisku, což je pro spekulantů určitě dobrá zpráva. Jak už jsem říkal, v Americe už druhým dnem probíhá slyšení o tom, co vlastně Bitcoin je, jaké jsou rizika z pohledu terorismu, dětské pornografie, dealování drog, tak. To má, necháme se překvapit, jak to tam dopadne. Velmi zajímavý rozvoj v Číně v posledních týdnech. Ještě před pár měsíci o Číně nikdo neslyšel. Dneska je čínská burza v první trojice, kdy měla čínská burza největší objemy na světě. Žádné oficiální vyjádření vlády známe není. Každopádně na základě toho, že Bitcoin akceptuje Baidu, což je velká čínská společnost, se dá předpokládat, že o Bitcoinu tamní vládní špičky minimálně vědí a že jim to nějakým způsobem zásadně nevadí. Já si nebudu počítat nějaké další spekulace. Je to rozhodně zajímavá věc. Ohledně toho Tajska. Proběhlo internetem obrovská vlna, že Tajsko zakázalo Bitcoin, že Bitcoin je v Tajsku ilegální. Potom se to dostalo na pravou úroveň a samozřejmě, jak už to v těch novinách bývá, tak už ta korektura už si nezasloužila tolik pozornosti. Je to tak, že thajská burza si šla zeptat do centrální banky, jestli mohou Bitcoin přijímat, a oni řekli, že jako,
tahy skoro nějakým způsobem virtuální měny zatím neupravuje, ale že jim doporučují vyčkat, aby náhodou z toho neměli nějaké problémy. Samozřejmě, jak se to internetem semlelo, tak to z toho stanoviska bylo, že Bitcoin je trošku nelegální. To si myslím, že bylo takové už shrnutí k konci. Já tady na poslední slide nějaký kontakt na mě. Já vlastně tím, že se já se vlastně věnuju Bitcoinu už několik let a momentálně v rámci rozvoje Bitcoinu v Čechách i mezinárodně vzniká Satoshi Labs, firma nebo organizace, společnost, která si klade za cíl podporu technickou, ale hlavně marketingovou podporu projektů kolem Bitcoinu, které jak se staví na Bitcoinu, nebo nějak využívají. A současně projekty, které jsou tedy oficiálně v rámci Satoshi Labs provozované, jsou firmou Mining Pool, byla Bitcoin Trezor, to jsem také říkal, na CoinMap je celkem zajímavá služba, kde je možné na mapě světa vidět jednotlivé bitcoinové biznesy, tak to, jak kde přijímají bitcoin. To znamená, že když někdo pojede třeba na dovolenou do Francie, se může podívat, jestli tam našel nějaké ubytování. Myslím, že zrovna třeba v Rakousku v těch privátních ubytování tam je docela dost nabídek, to znamená, že dá se koupit na dovolenou za bitcoin už dneska. Tak to je zhruba všechno, co vám chtěl říct. Já předpokládám, že potom ještě bude nějaká diskuze, že se zeptáte na to, co jste nepochytili, nebo jste vás zeptali. Děkuji Markovi za svou první část přednášky. Přenecháme slovo Ekonomovi. To slovo přenecháme, tak mi ho dovolte představit. Dominik Strougal vystudoval mediální studia na Karlově univerzitě a ekonomickou analýzu na VŠE, kde v současnosti působí jako doktorant. Dále vyučuje na gymnáziích Bork a Nový Bork a na Vysoké škole finanční a správní. Je předsedou Ludwig von Mises Institutu CZ a SK, kde je také autorem několika překladů a působí jako šéfredaktor měsíčníku Tune Cremalis. Publikuje v periodiku Laissez-faire a v minulosti působil jako stálý spolupracovník týmu Respektového Kralu. Tak, pomožte mi přivítat Dominika Strougala. Tak, já vám technicky nic říkat nebudu, protože nejsem schopný ani spustit prezentaci. Bych začal nejdřív tím, proč je pro nás Bitcoin zajímavý dneska. A my jsme viděli, pořád to jako na nule zajímali se o to lidi jako Marek, jsme to tak jako věděli a říkali jsme si, to by bylo dobrý, kdyby jednou a pořád nic a nic, a pak najednou to vystřelilo nahoru. Proč asi? Tohle je něco, co už Marek zmiňoval. Tohle prolítlo internetem, nemám ověření, jestli to je pravý nebo ne, každopádně jako to dost dobře pravý být může, když se podíváte na ty čísla, někdo se vyfotil Kypru, z nějaký ty svý banky, online účetnictví a zjistil, že mu vláda z jeho 850 tisíc jejich fufní sebrala 720 tisíc. Což jako není málo. V takovou chvíli začnete přemýšlet nad tím, jako jestli náhodou neexistuje nějaký substitut, který už jste se mohli uchýlit. Asi bych taky začal přemýšlet.
Nepřemýšleli jenom lidi na Kypru, přemýšleli i v Americe, to je taky známý obrázek, takový ten typický jako rok 1774 a tak nějak jako se ukrajuje z hodnoty toho dolaru. Tady někde byla založena americká centrální banka, aby se přestali ukrajovat tady ty zuby a tak si to nějak nedaří. Tak lidi přišli, ne všichni, ale aspoň někteří na Bitcoin. To zásadní, co já myslím, že tady nebylo zmíněné a co je pro ekonomii úplně nejdůležitější, je, že to může fungovat, zejména proto, protože Bitcoin má fixní zásobu. Ono to zaznělo, že Bitcoinu bude na konci 21 milionů, což je prostě jako fixní číslo. My jsme se nemohli zeptat Satoshiho, proč to tak udělal, ale je to zásadně úplně jedno. Nám je úplně jedno ekonomicky, jestli bude ta fixní zásoba jako 100 nebo 21 milionů nebo 500, protože se to pak rozdělí. Jakákoliv zásoba peněz je prostě dobrá zásoba peněz a je to jedno. Pravděpodobně se mu to číslo líbilo, tak ho tam dal. Nám je to úplně jedno. Důležitý je, že ta zásoba je fixní, což činí Bitcoin vzácný. Což, když se zamyslíte, úplně nemusí být pravda u těch současných státních fiat peněz. Tam prostě občas a jinak jsme to viděli prostě občas nějakému centrálnímu bankéři, nějakému vládci rupné kouly. Tada, najednou platíte 100 milionama za chleba, že? Což... No, jak se to děje taky. Jako pomalinku, zatím je to takový jako pořádku, jako by si toho nikdo nevšiml, ale to postupně se všude. Strašně důležitý je, že Bitcoin má minimální transakční náklady. Dneska, když chcete poslat peníze z banky do banky, jak vám to trvá 3 dny, seřvou vás ještě na infolince a pak tam přijde něco, z čeho vám ještě ukrojí 3%. Takže to se u Bitcoinu neděje. Tam i nejdražší služby, které se provozují, tak prostě mají do 1% poplatku. S tím, že je to... Já se v tom nevyznám, já to sám neumím, abych nenaprogramoval nic, ale pravděpodobně je spousta lidí, kteří dokážou naprogramovat věci, nebo dokážou vytvořit konkurenci v tom prostředí, takže ty ceny jdou rapidně dolů. A dneska v podstatě cokoliv, co na Bitcoinu děláte, je zadarmo. Což je ve srovnání s poplatkama, který se platí na PayPalu, je úplně divu, strašně málo. PayPal platí nějaký fix plus asi 3,5%. Což je strašně peněz, pokud chcete někomu poslat jako milion, tak si to rozmyslí. Důležitý je, že jde o skutečně globální trh. Zatím ne úplně tak globální, že bychom mohli posílat přímo peníze nebo bitcoiny dětem někam do Indie, protože tam prostě nemají internet zatím. Nicméně Google se to snaží nějak vyřešit, že pošle ty balóny a bude internet posílat všude po světě. Vyřešilo by to spoustu problémů. Každopádně ten potenciál toho by to byl skutečně globální trh, tam je. Co je kouzelný je, že ta měna je 100% transparentní a zároveň 100% anonymní. Protože existuje poptávka po obojím. Zatímco u normálních peněz tam se to řeší jako polocestou, že když chcete být jako transparentní, chcete mít jako ten transparentní účet, že jste dobrá politická strana nebo dobrá charita, tak si děláte někde filtru, že vám to vystaví na internet, tam to vidíte. Protože potom je poptávka. Zároveň, když chcete být jako anonymní, tak to jako nějak jde, tak si prostě doma schováte spoustu těch pitů, těch tisícdolarových nebo stodolarových bankovek. Nicméně u toho Bitcoinu to je jednodušší, tam prostě, když chcete být transparentní, tak jste z definice transparentní, každý Bitcoin může vidět každý člověk na světě přímo, kde zrovna je. A zároveň můžete být absolutně anonymní, existují služby, které záhy vznikly, které dokážou ty Bitcoiny zanonymizovat pomocí různých jako mixování. Existuje obrovská konkurence, to máme v ekonomii taky strašně rádi. Nejenže Bitcoin je konkurencí tím státním měnám, ale zároveň ještě Bitcoin, jako mezi těmi virtuálními měnami jsou další konkurenční měny, jako Litecoin a Terracoin, Novacoin, jsou asi ty nejznámější altcoiny. Takže existuje konkurence právě jako i mezi tím, což pomáhá tomu Bitcoinu prostě se jako zlepšovat. Prostě tlačí konkurence na to, aby ten Bitcoin jako nedělal chyby a pak jsou tady právě lidi jako Marek, kteří přemýšlejí nad tím prostě jako jak uchránit ty věci, což je kouzelný, že to způsobuje konkurence. No a hlavně jsou jednoduchý na použití, protože třeba tady Usecoin, kliknete a za pár minut si dokážete prostě bez problémů pořídit nějaký Bitcoin, kupovat Bitcoin, prodávat. Nicméně, existuje několik otazníků. Když si všimnete, že prostě ten vývoj toho Bitcoinu jako tak jako roste a padá, tak si může někdo říct, jako jestli to není jenom jako jedna velká spekulativní bublina a nesmysl, protože to prostě jenom virtuální měna, za to si prostě jako nic nekoupíte. Podle mě klademe na Bitcoin strašně velký nároky,
protože ta měna začala být jako veřejně známá před několika měsíci. A dneska tam je prostě jako jeden výkladem říká, jako, ne, smysl, pryč s tím, prostě, to je jedna velká spekulace. A když jste se podívali na vývoj jakýkoliv měny, díl než na půl měsíce, tak kdybychom se podívali na ten graf toho dolaru a vybrali si z toho jako rok jakýkoliv, tak tam jako taky uvidíme prostě jako pády. Jenom na začátku někde jsme toho grafu, tam se dost dobře může stát, že prostě tyhle ty zoubky jako budou vylejzet někam nahoru, pak se zase jako ustálí. Bude strašně záležet na tom, kde všude se budou Bitcoiny akceptovat. Takže bude Bitcoin akceptovat McDonald's a Tesco, tak jako jsme vyhráli. Ekonomická debata ovšem se vůbec vede o tom, že my prostě jako v ekonomii, jako my vidíme, že v praxi to funguje. Si můžete koupit za, já nevím kolik miliard si můžete koupit pizzu. A vidíme, že to funguje, ale jako nevidíme, jestli to funguje v teorii, což nás zajímá. A v teorii nám to jako občas nefunguje. Existuje spousta ekonomických škol a teorií, které se tvrdí, to nejsou peníze. Takže prostě jako jo, to samozřejmě jak si peníze nadefinujete. Jsou lidi, kteří tvrdí, že se podívají na tu aristotelovskou definici, že musí to být trvalý, tak trvalý to je. Sice ne jako fyzicky, jako třeba zlato, ale třeba časově je to trvalý, ten Bitcoin tady ještě za 100 let tady budu mít. Přenositelný snadno, dělitelný snadno, zaměnitelný jaký snadno, vzácný to je strašně důležitý. A jako nemá to nějakou vnitřní hodnotu. Zatímco zlato, tak si můžete si dělat zub, ale jako s Bitcoinem si zub neuděláte. Si to můžete přečíst, nějaký ten hash, to je tak jako celý. Takže když se na to podívej, řekl, tam není žádná vnitřní hodnota, to prostě nejsou peníze a peníze být nikdy nemůžou. Nicméně, už se začíná přicházet na to, že pravděpodobně je to tím, že Aristoteles neměl pravdu. Takže jako existují zase lidi, kteří tvrdí, že není ani tak důležitá ta vnitřní hodnota, spíš jako to, jestli ta měna je vzácná nebo ne. Protože oni tyhle ty dva pojmy jsou hodně spjatý, na to zlato, spíš než by to byla vnitřní hodnota, tak bylo důležité, že je vzácný. Což potom jako ten Bitcoin se snažil imitovat tím, že se snažil vytvořit tu vzácnost. Jsou lidi, kteří tvrdí, a to se mi docela líbí, to poměrně akceptuju, že Bitcoin nebudou peníze do té doby, dokud se v nich nebude dát počítat CPI. Pokud nespočítáte prostě cenový index pomocí Bitcoinu, tak nepůjde o peníze. A dneska si nedokážu moc představit, jak bych spočítal cenový index v České republice pomocí Bitcoinu. Takže OK, jsem schopný pochopit to na ten argument. A pak jsou lidi, kteří vám prostě řeknou, Bitcoin nejsou peníze, protože to říkám. Takových je taky dost, a ještě se na to podívám. Nicméně jsou pak jako lidi, jak tady bylo zmíněně, tady zastupuju svým způsobem Ludvík von Mises Institut, jako právě třeba Ludvík von Mises, který pravděpodobně neměl založený ani e-mail, ale o Bitcoinu psal hodině, protože teoretický dílo, který napsal, se dá aplikovat samozřejmě na Bitcoin. A Rothbard třeba jako jeho nástupce, se podíváte Man, Economy and State, někde je strana 192, definice peněz, tak tam zjistíte, že peníze jsou prostředek směny, to definice. Tak prostředek směny Bitcoin asi je. Pak je tam dopsáno, pokud chcete peníze nadefinovat jako všeobecně přijímaný prostředek směny, tak je to jako složitější. To je jako teoretik neposoudil, na to se musí podívat nějaký historik. Nevím, jestli se historici podívají zpátky na Českou republiku, já nevím, po 100 letech se podívají na Českou republiku v roce 2013 a řeknou, jako bylo to všeobecně přijímaný prostředek směny. Zatím asi to neřeknou, zatím asi řeknou, že všeobecně přijímaný prostředek směny byla česká koruna. Nicméně, když je to jako taková super měna, tak samozřejmě to nutně vyvolává obavy konkurence. A konkurencí v případě Bitcoinu je samozřejmě jako vládní měna, státní peníze. Tím se to úplně moc nelíbí, protože jo, jako blbě se to daní, a blbě se to sleduje, a blbě se to tiskne. Takže se nějakým způsobem budou snažit na to zaútočit. Samozřejmě je to virtuální, takže se to různě dá anonymizovat, můžete používat všechny ty tory a tak dál. Co je potom, jako ta měna trošku ztrácí to kouzlo toho, že ji může používat každý. Já kdybych si měl kdykoliv předtím, než chci udělat nějakou platbu, prostě anonymizovat, aby o tom nikdo nevěděl, něco na telefonu, tak ta měna prostě ztrácí to svoje kouzlo toho, že je právě levná. Tím prostě zdražujete ty transakce. Plus samozřejmě my to známe, nějakým způsobem se začne útočit na vývojáře a na podniky, to může přijít kdykoliv. Samozřejmě možná to nezakážou, ale třeba jako se vám podívají do účetnictví.
Dobrým příkladem je eWallet, říká se, že to je jako první virtuální měna úspěšná, nějakým způsobem realizovaná, kdy ta byla na bázi zlata, problém měla, že byla centralizovaná, že to prostě provozoval jeden podnik. No. Takže samozřejmě jako Spojeným státům, a nejen Spojeným státům se to nelíbilo, tak to, co udělali, je, že po 9. září, 11. září, napíšu anglicky, tak založili ty FinCEN, Financial Crime Enforcement Network, ten měl bojovat proti peněžním službám bez povolení. Tak přišli za tím eWalletem a řekli, vyděláte peněžní službu bez povolení, oni řekli, počkejte, jako vy myslíte, že zlato jsou peníze, tak oni se podívali do těch svých papírů, řekli, to je vlastně blbost, to nejsou peníze, peníze jsou dolary. Tak se vrátili zpátky, přepsali si tu listinu a napsali si tam, že si zakázáno provozovat bez povolení jakoukoliv směnu hodnoty. Ekonomové ve vás musí vybuchovat, protože jako jakákoliv směna hodnoty bez povolení je neskutečně jako nesmyslný koncept. Nicméně jako podařilo se jim to, co chtěli, šikanovali tak dlouho, než oni to zavřeli. Už i teď, to už bylo zmíněný od Marka, už i teď jsou jeho první jako vlaštovky toho, že se bude Bitcoin regulovat. Ben Lowsky, to je ten sympatiák, tady nalevo, ten hezký úředník, má tam to kafíčko. Knihovničku. Tak to je nějaký hlavní finanční kontrolor, ví, co to je. A ten řekl přímo, je v dlouhodobém zájmu virtuálních měn, tedy jako Bitcoinu zejména, podřídit se přiměřeným, takže je to správně, že je to přiměřený, ochranným opatřením, která ochrání spotřebitele, potřebitel potřebuje to chránit, která odstraní ilegální aktivitu, to je základní, protože to uslyšíte čím dál tím víc, že na Bitcoinu jede v zásadě jenom dětský porno. A ochrání naši národní bezpečnost. A tam musíte dát, abyste na to mohli dostat peníze. Ten druhý sympatiák, to je demokratický senátor Chuck Schumer, kvůli němu pravděpodobně se teďka jako dělají veškerý ty slyšení a tak dál. Ten přímo řekl jako Bitcoin je prostě praní špinavých peněz, teďka. Paul Krugman, náš oblíbený nositel Nobelovy ceny za ekonomii, tomu to taky jako nesedělo do ekonomických teorií, takže se na to jako podíval, zjistil, že se jako blbě tiskne, tak řekl, cítěte plýtvání elektřinou, to je nesmysl. A německý ministerstvo už bylo zmíněný, koukám, že už je to asi trošku jinak, nebo máme ty informace každý úplně jiný. Každopádně Němci na tom pracují. Teď je to ještě taková sranda, oni do toho ty regulátoři moc nejdou, protože my nejsme zatím jako moc daleko. Cca bylo proveden nějaký průzkum, cca 40% Britů slyšelo o Bitcoinu, to je pořád strašně málo, když se ptáte, kolik Britů slyšelo o Libře, tak asi víc. 25% Američanů, zajímavý jsou Argentinci, 50% Argentinců, poměrně dost, ale tak oni znají svoje peníze poměrně dobře. Cca 0% Bitcoin je utracený za jídlo, přestože už se na tom pracuje, tak to je podle mě tohleto číslo bych sledoval. Jakmile tohleto číslo začne narůstat, tak jsme na dobré cestě. Jakmile se bude držet na nule, tak je to pořád jako sranda pro pár nadšenců, ale jakmile se za to nezačnou nakupovat jídlo, tak je to špatný. No. Zatím se za to nakupuje gambling, elektronika, software, pochopitelně, že to má jako nejblíž. A 50% cca toho objemu těch utracených peněz, těch utracených bitcoinů jde jako na dary. Kdybyste chtěli poslat na mízec nějaký dar, tak si tam prostě naskinujete ten... Vše vám to doporučuju, můžete si vyzkoušet, jak to funguje. 96% uživatelů jsou muži. To je důkaz toho, že na volném trhu se diskriminuje. 37% uživatelů bitcoinů se označilo za libertariány. Někteří říkají, že to je strašně moc. Já říkám, že to je možná jako... málo, protože bych očekával víc, přece jenom to... Aspoň to ukazuje, že to není jenom nějaká jako ideologická záležitost, že to je fakt zajímavý pro každý. Zajímavý je, že na obyvatele nejvíc uživatelů Bitcoinu na obyvatele má Island. Taky si dokážete asi představit, proč. Jako má to určitý, jako, má to nějakou logiku. Tohle je ten moskevský subway. Nedokážu to přeložit, co znamená těch 10%. Slava. Takže když tam dáte jako Bitcoin, tak to bude 10% rovnější.
Tak, a jak to uzavřel něčím pompézním? Já jsem přesvědčen o tom, že jestliže ne přímo Bitcoin, tak jako virtuální měny rozhodně, protože do nich bude stáčí, tak oni zase se jako budou líp bránit, ta konkurence bude fungovat a Bitcoin nějakým způsobem změní svět. Já si myslím, že jako radikálně. No. Možná to nebude Bitcoin, možná to nebude hned, možná to bude jako za 100 let. Každopádně, jako když se podíváte na dějiny peněz, tak nemůžeme chtít zase zázraky. Jako, abych chtěl, ale asi tam bude. Nicméně už v krátkém období vidíme nějaký zázraky, vidíme prostě, že třeba právě Wikileaks, jak už byl zmiňovaný, tak prostě odřízli od všech účtů, tak si tam hodili jeden QR kód a jdou dál. No. Chceme něco podporovat, jako můžete dál. Budeme to vidět podle mě strašně rychle na trhu práce, protože dneska, že jo, když chcete dát svému zaměstnanci 15 000 korun, tak mu dáte jako těch 15 000 korun, až mu jako předáte, tak z jedné strany přijde sociálka, z druhé jako finančák, z třetí ruky přijde zdravotní pojišťovna, jako jim ho tam spadne 7,5. A. Tak to jako přímo nabízí k zamyšlení, jestli by si jako tyhle ty lidi neřeknou, nebude lepší, kdybyste mi poslal jako jeden Bitcoin v současné cenách pravděpodobně. Takže tam podle mě velice záhy uvidíme, že se začne s Bitcoinem operovat. A někdo počítal, že kdyby se podchytilo 10% takových transakcí jenom, tak Bitcoin by musel narůst asi několika tisíckrát z těch současných hodnot. Takže tam je ještě obrovský potenciál. A v dlouhém období si myslím, že to bude ještě lepší. Pokud by jsme měli jako Bitcoin, jakože konkurenční výhodu má, a jako podle mě neoddiskutovatelnou a nezastavitelnou, tak neexistuje žádný prostor pro centrální banky. Vlastně Bitcoin z definice nemá žádný jako centrální řízení. Existuje zpráva dokonce, kterou se mi nepodařilo ověřit, možná jste ji někdo zaznamenali, ale nikde jsem to nenašel, tak nevím, jestli to je pravda. Každopádně hezky to ilustruje tu realitu Bitcoinu, že někdo chtěl jako podat na Bitcoin žalobu nebo něco podobného, tak jako to sepsali a tím to jako haslo, protože nevěděli, kam to mají poslat. Takže jako ta centralizace tím měny je prostě nemožná. S tím samozřejmě by se zhroutil ten bankovní systém tak jako známe. Prostě banky jsou založeny na tom, že můžou úvěrovat peníze, prostě vytváří ty peníze z ničeho, to je Bitcoin vlastně nemožný. Jo. Takže banky by v nějakém systému asi jako v nějakém jako našli by se asi jinou roli. Pravděpodobně by prostě jako spravovali ty Bitcoiny, nebo by jako vám radili, co s nima, nebo vám doporučovali prostě jako Trezor, ale takhle by pravděpodobně fungovala dneska jako banka v tom slova smyslu, ale tak, jak funguje dneska, je to posledně nemožný. Jo. Kamarád a člověk, který se v Bitcoinu hodně vyzná, často o něm přednáší a pro Students for Liberty.cz měl poslední přednášku o Bitcoinu, Jarda Brichta, krásně ilustruje na případu válek. Vlastně tvrdí, a já jsem o tom naprosto přesvědčený, že by v podstatě jako nemohla existovat ani válka. Protože válka je skutečně drahá a velice často, když se podíváte na historii válek, tak byla placená tím, že se zlehčovaly z mince, že se vytvářely nové peníze, prostě války se platily inflací. Když budete mít měnu, která je neinflační, tak jako co? Budete muset požádat svoje lidi o to, aby vám jako poskytli peníze na to, abyste šli někomu namdát a dělá jako blbě. To se zkoušelo párkrát v dějinách, jako fungovalo to, ale spíš jako na obranu, než na to. Ekonomicky, protože by jako nebylo možné uvěrovat peníze, tak by pravděpodobně neexistoval ani hospodářský cyklus, aspoň v tom slova, jako slova smysle to známe. Samozřejmě, když se jako objeví nová technologie, tak to jde nahoru. Když vám vlastně spadne meteorit do Ameriky, tak Bruselizo nesundá, tak jako to jde zase dolů. To je jako nějaký cyklus by pravděpodobně byl, ale ne ten hospodářský cyklus, který je způsobený tím, že se uvěrují peníze, mění se kapitálová struktura, a leze nám to náhodou dolů a padá nám celý ten finanční systém a tak dále. A ceny důležitější pravděpodobně se od píky změnila politika. Politika je založená na penězích, nebudeme si jich nalhávat, a pokud by prostě nemohli mít politici moc nad penězma, tak já možná ani nevím, jakou by měli roli, ale možná je to dobře. Tím bych to uzavřel. Tam není nic vidět. Tak, děkuju a těším se na nějaký otázky. Děkuju a ještě bych chtěl dodat, že
zrušil jeden pokus posílání bitcoinu na Mises.cz, tak Svědenskou Liberty se taky přijímají bitcoinové dary, tak si můžete to zkusit po druhé. Takže teď bych otevřel prostor diskuzi, jestli mohl prosit toho, kdo má nějaký dotazec, se přihlásí, já ho vyberu a jestli by si mohl stoupnout, že slyšíme tady vepředu, aby mohl znít, na koho ten dotaz je, jestli na jednoho z nich přednášející nebo na oba. Tak prosím, dotaz. Dobrý večer, moje jméno je Jakub Kočí. A vzhledem k tomu, že teďka pro obyčejný lidi, jako jsem já, už je teďka těžký jako používat náš minovací hardware na výrobu bitcoinu, tak jaký alternativní měny byste teďka doporučili jako na něco zaměřit? Ať už to budou litecoiny, které se logicky nabízí jako nejrozšířenější po bitcoinech, tak ale potom samozřejmě nějakých, jako na těch pěti burzách se objevují hrozně jako výkyvy v těch featherkoinech, barbecue coinech a všech těch absurditách, kterými jako sledujeme, ale my moc nevíme, jako co se tam vzít, co byste doporučili? Like. Tohle by byla asi spíš otázka na Dominika, jestli, jestli jako je smysl nějakého altcoinu, aby ho lidi těžili, jo? Jestli jako je úplně správný přístup, no, že když nemůžu těžit jako Bitcoin, protože už je to drahý, jestli budu těžit něco jiného. Tak když to mám ten hardware. Jako samozřejmě čistě ze spekulativního hlediska, jo, z pohledu té jako ekonomiky, nebo jak mi to přijde, jako, těžení, excesivní těžení, takhle jako by mě přišlo vždycky trochu samoučel. A co se týká těch altcoinů, většina těch altcoinů jsou opravdu prostě copy-paste klony Bitcoinu s nějakýma drobnýma změnama v konstantách. Z mýho pohledu bez nějakého hlubšího zdůvodnění nebo bez nějakého hlubšího významu. V historii byla zatím jedna výjimka, který by se stálo to zmínit, tak to byl namecoin. To byl alternativní coin, který primárně neměl fungovat jako měna, ale jako distribuovaný DNS systém pro domenový jména. Já jsem to dodnes nepochopil, já jsem asi 5, 6, 7 hodin svýho života strávil s namecoinem, abych ho pochopil a nepovedlo se. No, tam je, ten koncept byl celkem chytrý, problém je, že vlastně záhy po uvedení namecoinu na trh a po začení těžení a tak, ty hlavní vývojáři celkem ztratili o ten projekt zájem a momentálně tam je známých několik bezpečnostních bugů, které už prostě měsíce nebyly opravený a namecoin je mrtvý, je to trochu škoda. Další altcoin, který podle mě bude mít smysl, je Zerocoin, který implementuje kryptografický algoritmus pro anonymizaci těch jednotlivých mincí. Ono to tady úplně nezaznělo, ta anonymita v rámci Bitcoinu je možná, ale není úplně jednoduchá. Tam existují nějaké mixing servisy pro anonymizaci Bitcoinu, to znamená, že je nějaká služba, která prostě vezme od všech kriminálníků bitcoiny a rozposílá je jiným kriminálníkům. To znamená, že je pak pravděpodobnost, že jakoby nebudete si za vraždu, ale za dílování drog. Ale Zerocoin implementuje zajímavý koncept právě té anonymizace, protože je to relativně velký zásah do toho algoritmu, tak se developeři rozhodli předevčírem, že to naimplementují jako alternativní coin a uvidí se, jestli to bude životoschopné. A já si myslím, že to je nejrozumnější řešení, protože je dobrý, aby Bitcoin byl co nejstabilnější, protože už je na tom stojí relativně velká ekonomika a zvětšující se ekonomika a nějaké velké experimenty nejsou úplně to, co my chceme na tom hlavním blockchainu zkoušet. Ale ve chvíli, kdy právě vznikne tady nějaká konkurence, ta měnová v tom Zerocoinu, tak já pokud budu mít bitcoiny a budu chtít anonymizovat, tak na jakýkoliv budu zakoupit Zerocoiny, provedu s nima tu anonymizační transakci, která vychází z podstaty té měny a potom na jakýkoliv jiný burze klidně se svojí občankou jednou zpátek koupit bitcoiny. Z mého pohledu se ty věci krásně doplňují a myslím si, že Zerocoin jako jeden z mála těch věcí bude mít smysl. Děkuju. Abych možná ještě doplnil, že jako konkurence je dobrá vždycky všude, v měnách možná nejvíc. A vy nemusíte samozřejmě proto, abyste tu měnu měl jako těžit. Pokud máte samozřejmě zájem v těžení, které vás to baví, tak jako těžte. Ale to je úplně stejný jako v případě jako jakýkoliv měn jiných v historii. Byli lidi, kteří vlastně měli rádi těžení, tak volili na Klondike a těžili zlato, ale prostě postupem času se to stalo složitější a složitější a dneska je pro vás jednodušší si to zlato koupit.
Takže jako samozřejmě dneska těžit je v podstatě nemožný, pokud jako jste tomu nevěnovali spoustu peněz a spoustu času. Takže pokud nechcete tomu jenom spoustu peněz a spoustu času, tak dneska to právě dozrálo do doby, kdy se tahle ta část toho trhu prostě profesionalizovala, stejně jako u toho zlata. Takže jako ta těžba sama o sobě je důležitá, ale pro vás jako pro život to není, jako, není zásadní. A pokud si chcete zatěžit, tak je to. Já bych měl dva dotazy. Jeden, že jsem došel pozdě, tak doufám, že to ještě nebylo teda řečeno. A jakým způsobem je zajištěno, že vlastně to skončí na těch 21 milionech, že se do toho někdo, jako by řekněme, nehekne, to prostě nevytvoří ty další bitcoiny. A pak druhý, to asi na oba, když si myslíte, že by se to mohlo zastavit ten kurz, aby to byla teda opravdu jakoby světová měna, kdyby to byla tam, kolik by to muselo být jako monetarizovat. Co se týká toho limitu, tak ten je vlastně daný algoritmický způsobem, jak, to, jak funguje to uvolňování bitcoinů do oběhu. Tam je nějaký systém, jak si moc technicky do detailu. Není ani teoretická šance, že by to někdo jako nabouhal. Bitcoin funguje na základě konsenzu, to znamená na základě, dá se říct, demokratický, že většina určuje pravidla sítě. Teoreticky je možný, aby Bitcoinu bylo těch mincí víc a musela by se k tomu nad tím domluvit většina uživatelů. A to je za předpokladu, že si dobrovolně odsouhlasí inflaci, tak je to malý možnost. Ale jako prakticky to není tak. Yes. Ta, ještě k té otázce toho, kam až by se to mohlo dostat, kdyby se to jako mohlo zastavit, kdy to přestane mít ten výkyv a nějakým způsobem to ustálí, tak jako jakákoliv nová inovace, nevím na to, jestli to je měna, nebo jestli to je počítač, nebo jestli to je telefon, tak prostě jako na začátku se prostě tím zabývají jako spekulanti, lidi, kteří si prostě koupí, že jo, telefon, protože jako se sice nemůžou dovolat nikomu jinému než Bellovi, ale to, zkoušej to, tak tu cena jde nahoru, dolů a pak se ustálí, jo. Takže to samé u toho Bitcoinu. Nutný je, ale by to prostě nějakým způsobem jako ten trh byl nějakým způsobem nasycený, což je uměrně těžký, protože těch uživatelů je hodně. A já bych sledoval právě třeba ty, že porovnejte si za co se utrácí peníze v reální jako ekonomice, ne v tu virtuální měnou, ale těma fiat měnama, tak se podívejte, že se prostě utrácí většina za jídlo, bydlení a pak jako za zbytek si koupíte Windowsy. A dneska vidíte, že prostě si lidi jako většinu utratí za to, že si koupí jako nějaký software, zbytek pošlou na Mises.cz a jako není tam žádný jídlo a žádný bydlení. Jakmile se tohleto začne srovnávat významně s tím, co se děje dneska v dolarech nebo v korunách, tak pak se to zastaví. Což je podle mě teda dneska, když se to bude úplně obrácení, takže ta cesta je ještě dlouhá. Já bych se chtěl zeptat, Marka, jestli nevidí nebezpečí v tom právě v těch mining půlech, pokud by se nějaký dostal přes 50%, mohl by potom vlastně rozhodovat a nabůrat tím jako přeště. Co se týká mining půlů, to znamená jakoby serverů, který mají pouze pronajatý výkon od tam se toho v podstatě nebojí, protože ten půl nevlastní ten chip. Ten půl se pronajímá na základě nějakého veřejného kontraktu, že teda dodržuje nějaké pravidla, vyplácí s nějakým procentem a tak. Já konkrétně můžu říct ze své zkušenosti, já jsem před lety měl na půl nějaký technický problémy spojený s pevnými transakcemi na bitcoinové síti. A ten hardware mě to nezvládal. A hotfix byl takový, že dočasně ten pool bude těžit jenom bloky a nebudu tam zahrnovat žádný transakce. A trvalo to asi 4 hodiny, než jsem ztratil prostě velkou část toho výkonu. To znamená, potom jsem měl spoustu času to opravit a potom zase ten chrej přišel na zpátek. To znamená, že tím, že já to nevlastním a jenom si ten výkon pronajímám od těch jednotlivých lidí, chvíli, kdy já začnu porušovat nějaký pravidla nebo začnu se chovat nehezky, tak dostanu okamžitě tím. Problém je, ale vidím v centralizaci, jak to je například ten
Titané ještě i Oulu, ale fyzicky jmenuje ten Oulu, že vlastně oni opravdu fyzicky mají asi 30% toho hardwareu. A tam je samozřejmě problém, že se nemusí zapovídat nikomu. A to problém je, a dá se to řešit jedině tak, že prostě čas se ztratí a může mě poroste další podíl. Já se chci vám zeptat, takové vám dotazy, jestli děláte nějakou lobby nebo něco podobného, vlastně, když to řeknu ve vládě nebo někde tam prostě, někde jako u těch papalášů, když to řeknu, aby vlastně se na ten Bitcoin nahlížel jinak třeba tak jako v Německu. A potom, co si myslíte vlastně o vlastně Silk Roadu, jestli si myslíte, jako, že to je dobře pro ten Bitcoin nebo špatně pro ten Bitcoin, či něco takového, že nějaká taková burza vlastně existuje, na které vlastně můžete koupit drogy, zbraně a veškeré tyhle ty jakoby nelegální věci. Já se snažím být apolitický, jak to jenom jde. A rozhodně diskuzi ve vládě rád přenechám nikomu jenom. Co se týká Silk Roadu, když dám budu několik slova, já si myslím, že to je i dobře, i špatně. Je to dobře díky Silk Roadu se prostě zvedlo povědomí o Bitcoinu a opět Silk Road ukázal i relativně běžným lidem, že Bitcoin má, nebo může mít nějaký smysl, nějakou přednou hodnotu. Samozřejmě na druhou stranu, kdybyste byla druhý. Já mluvil snad jenom, že u té vlády, já nevím, jestli je to vůbec potřeba právě, protože vy nemusíte lobovat konkurence, pokud nabízíte lepší službu. Mě to šlo spíš z toho důvodu, že vlastně teď vlastně byl jakoby ten Bitcash vykraden, než to tak řeknu. Takže vlastně myslím si, že jak se podávalo to trestní oznámení, takže tam byl vlastně problém, že se nedalo říct vlastně, co bylo ukradeno. Že ten Bitcoin jakoby naše legislativa absolutně nezná. Tudíž vlastně on mohl vlastně podat jakoby žalobu na neznámého pachatele, ale neměl jakoby žádný, nemohl dokázat, jakže to je majetek. Tady tam bylo krásně vidět jakoby ta schizofrenie zákona v tom ohledu, že prostě někdo někomu ukradl z těch písmena a oni řeknou jako, co my s tím, ale když jako vy přijdete a stáhnete si písmena od někud jinot, který potom vám dohromady dají jako pohyblivý obrázky, tak to jako špatně je. Jo. Ono je to spíš jako podle mě selektivní a jako ten náš zákon to umožňuje, takže já si myslím, že jako ano, asi by stálo za to nějakým způsobem o tom mluvit, ale to je přesně jako to, co tady děláme teďka, že no? Co tady dělají kluci, že o tom mluví a těch přednášek u Bitcoinu jako celosvětově, jsou pořád konference, jako vznikají neskutečně obrovský projekty a lidi o tom mluví prostě všude a nejenom prostě jako na školách, už se o tom mluví jako všude, že to je podle mě cesta, kdy oni se tomu nebudou moc vyhnout, když se o tom hodně mluví a to s nima nemusíte mluvit jako někde jako v kavárně nebo u nich na úřadě, prostě se o tom mluví, jak oni se budou muset s tím nějak smířit. Já si myslím, že je možná dobrý, když jako proaktivně jít za těmi kterama, tak nechat nejdřív tu ekonomiku trošku ukázat, jaký je tam potenciál a potom jako to dává nějakou argumentaci. Krátký dotaz, jak je to s dělitelností těch Bitcoinů, jaká je nejmenší jednotka teda reálně? Momentálně je nejmenší jednotka takzvaný jeden satoshi, což je jednička na 8/10 místě. Má 0,00. Dá se to teoreticky zvětšovat? Ale dá se to teoreticky zvětšovat, je to jen záležitost implementace, dá se to celkem jednoduše rušit. Já bych se chcel opýtat. Pokud jsem v pozici Bena Bernankeho, jsem šéfom americké národní banky, Bitcoin se mi velmi nepáčí, tak si půjdeme vidět manipulovat. Tak mám tu poměrně velký výpočetný výkon, americké štátní instituce asi miliony počítačů. Budu myslím, že na způsob se týdol rozhodnout to tam. Namajnujem si kopec Bitcoinu. Čo všetko jsem s tímto setným urobit? Jsem schopný celý ten Bitcoin zničit tím, že ho začnem strašně rychle predávat? Já bych měl uvést do toho textu jako obrovský výkonná, je to Bitcoinová síť. Je to největší superpočítač na světě, který převyšuje o několik řádů součet výkonů všech superpočítačů prostě ve vědeckých institucích.
A myslím si, že momentálně jako neexistuje jako šance jako úplně jako zapojit počítače sekretáře, aby ti hledy bitcoiny, aby to dávalo na prostě svůj. No, to je zavrčený a na mojí druhé se nějakou procentu bitcoinou, tak je začnou strašně jako prodávat. Tam se nám strašně jako klesne. Tak bude spousta lidí, kteří začnou hodně rychle nakupovat. Já bych tomu doplnil, že ono se to dělo i u jiných měn, které jsou analogicky podobné. Se dělo třeba u stříbra, tuším, bych kezal někde v celom 70. 80. let, nějaký půjčata se snažili nakoupit tolik stříbra, aby prostě s tím potom mohli začít hejbat. Během záhy skončili v bankrotu a jsou na mizině. Jo, prostě jako teoreticky se vám to zdá možný, ale jako ten trh neovlavnete, plus navíc já si myslím, že tady ani teoreticky to možný není, že ten výkon prostě jako, stalo by to tolik peněz, že by se to potom možná ani jako nevyplatilo. Stejně by to asi hlavně by se to strašně rychle zjistilo a jako ty lidi právě obzvlášť v takhle jako decentralizovaný a rychlý síti by se tomu dokázali nějakým způsobem bránit. Já nejsem schopný předvídat jak, ale pravděpodobně by to nějak zvládli. Další věc je, že já kdybych byl šéf Fedu, tak asi jako na to nepůjdu cestou těžení, ale spíš je tomu zákonem. No. Takže byl lobbingem prostě přes zákon. Když se zeptat jako reakce na to, kolik těch bitcoinů jako zbývá vytěžit, nebo jak to tady v tom funguje, kolik těch máme teďka, když jste říkal, že ve výsledku jich máme být nějaký 21 miliardů nebo já. Před pár dny je tam klepo 12 milionů, to znamená zbývá jich 9. Já jsem chcel doplnit ještě, když jsme se bavili o té schizofrenii v plánu, že jako se nahrávají na finální data, tak ono úplně rovnaká schizofrenia vládne aj mezi uživatelmi, protože oni na jednu stranu chcou anonymnou libertariánskou menu, na druhou stranu, keď oni prídu, tak píšu trestné oznámenie na či už majiteľa tých ľudí, alebo na neznámeho patakova, takže já si myslím, že musí aj ten užívateľ akoby dozrieť a akceptovať ten mindset. Takisto ako my požadujeme od vlády, aby vlastne to je otázka. Protože já mám v garáži Ferrari a nechci, aby to někdo věděl. Jsem teď tím, že jsem řekl nemohl listu. Tak, jako to neznamená, že když mi někdo ukradne, tak jako nemůžu se soudit a snažit se najít pachatele přece. Jako ta anonymita je něco jiného, než to, že prostě jako se vzdávám práva na ten svůj majetek, pokud mi ho někdo ukradne. Ta anonymita je jako právě jako snaha schovat se před tím, aby někdo, pokud vy nechcete, o tom věděl, pokud potom já vlezu s tím a řeknu, já jsem tam měl prostě pár bitcoinů a ty mi někdo ukrad, nebo já jsem tam měl garáž Ferrari a někdo mě ukrad. Jako vystoupil z anonymity a podle nějakou žádnou jako schizofrenii jako to nevidím úplně. Samozřejmě, že jsou lidi, kteří schovávají si jako Ferrari, protože ho ukradli. A ty to potom nechtějí říct. Jo. To samý bude jako Bitcoin. Určitě někdo, kdo ten Bitcoin získal za něco špatného, tak potom jako nechce. No. A to je úplně jiná otázka. Já jsem se chtěl zeptat na ten dialog s těma vládama. Nemyslíte, že to bude nezbytně nutný? Že se najde velice rychle legislativní prostředek, který tohle zakázal? Protože jenom z toho, co jste řekli, jste nastínili dvě možnosti daňových úniků. A jakmile se tohle začne dít, jak jste říkali, sociální, zdravotní pojištění, daň z příjmu a plno dalších věcí se tady tím dá řešit, nemusíte, jakmile tohle začne někdo zneužívat, protože se rychle ten legislativní prostředek najde. Takže někdo někomu něco ukradl, to si myslím, že ty vlády tolik nepálí, ale jakmile začne ukrádat někdo je, tak si myslím, že rychle ten legislativní prostředek začne hledat a myslím si, že ho najde. Nemáte z toho strach, že tohle se zajde, protože se tohle bude? Tak strašně ho mám. Já jsem se celkem obával těch slyšení, Americe. A podle toho, co jsem poslouchal, tak jsem byl jako překvapený, že i ty státní organizace se jako zatím na Bitcoin to jako reálně, nebo celkem rozumí. To je typický přirovnání, jako kdyby prostě se zakázali kuchyňský nože, aby se s námi jo, tak prostě já nevím, jestli nevím, že jsme pracovali na tom, protože Bitcoin je nástroj, jo, a to je pak nějaká věc jeho velkého využití, že měl by se trestat až ta ilegální činnost, a ne ten nástroj. A já si chtěl zeptat, jste jim mluvil, že na začátku o nějakých systémových rizicích, nebo nešiju jako bankovního systému, nebo s panem Pendiou jste nemluvil, tak to jako víme, že existují, ale jako nejsou ještě větší systémové rizika právě v tom
tom Bitcoinu jako třeba to nějakým nadpolovičním přezdečním sítě nebo ještě technickým sítě, který by, a nevím, já právě nerozumím, jak to je tam technické věci přesně, ale právě protože tomu nerozumím, že jo, tak z toho jako můžu mít strach, že já si tam jakoby za týden koupím za $1000 jeden Bitcoin, 20 Bitcoinů, a potom najednou se stane jakoby tady ta věc a ztratí to naprosto jako do hodnotu a já jsem přišel už. Je jako Ne, tak já jenom jako v porovnání s dnešním bankovním systémem a tady s tím jakoby novým nebankovním systémem, tak je tam už se taky systémy riziko, který třeba ještě možná větší, jenom do toho nikdo neví, že nikdo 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 nebrá. To riziko tady samozřejmě existuje, ale s tím, že se Bitcoin zvětšuje, se ta pravděpodobnost útoku, že bych snižuje. Protože jak jsem tady mluvil o tom půlu, který má asi nějaký 20 nebo 30%, a mikro ten do toho zainvestoval miliony dolarů, kdy se do té situace dostal. A ty náklady se stále zvyšují a ještě stále on jako nemůže jako nic reálně dělat žádný. Před pár lety měl stejný podíl na trhu jeden jediný člověk. Ty Němec, který si prostě koupil grafický karty a se tam v tom bálu prostě dívil. A no, to znamená, že prostě tam jak to i exponenciálně roste, všechno, prostě ta mass adoption, ta bitcoinová difficulty, všechny ty věci, tak bude stále těžší a těžší převzít nějakou moc. Jste říkali, že si myslíte, že to jako nemůže ovlivnit nějaký jednotlivec s tím kupováním těch bitcoinů. Tak jako jste říkali, že je tam 5 až 10 milionů dolarů, tak mi přijde, jako, že by to mohlo jako dost silně ovlivnit jednotlivec nebo skupina lidí tu cenu. Co se týká těch útoků s tím miningem, tam jde o to, že... Já myslím kupováním jako. Že mně jako přijde, že 10 milionů dolarů, že prostě jsou lidi nebo skupiny, které můžou mít jako takovou hodnost peněz a můžou prostě kupovat všechny bitcoiny, které se prodávají po nějakou dobu, po nějaký období. Jako. To, když budou skupovat bitcoiny, tak budou jen tlačit cenu nahoru. No jasně. No. A potom to rozhledá. Kdo neprodá, tak to se to nevítá. No jasně. Ale jakoby, ještě možná bych odpovědal na ty útoky s tou změnou toho protokolu a tak. Tam je to o tom, že já když budu mít 51 nebo 60% podíl na síti a změním s miningem a změním ty pravidla, tak jediné, co se stane, je, že se ten Bitcoin rozdělí na dva, ale ty lidi, kteří prostě mají ty klienty, kteří akceptují ty staré pravidla, tak těch se teda neotkne, prostě půjdou po té síti. No, to znamená, že ono začíná být trošku technický, ale ono ani s tím mít nadpoloviční většinu toho výkonu nedává nějaký magický možnosti to zobohatnout nebo zničit Bitcoin. Jako mě nešlo o to, že by jako ovlivňovali nějak pravidla té sítě, ale spíš jako o to, že by prostě mohl někdo vlastně třeba 40% Bitcoinů a jako dost manipulovat jako s tím trhem. Já bych ještě doplnil, že ono, to není milion, to je dokonce miliard a už se to dostává do čísel, které jsou jako hodně vysoké, to už se dneska jako nepořídíte. Tak jako 5 miliard dolarů je to 100 milionů korun, 100 miliard korun teda, tak no, jako to vlastně má skoro papíž, že jo, tak jako. Jo, jasně, pořád je to v začátcích. Ono zase, jak je to v začátcích, tak on to jako nikdo nechce moc jako ovlivňovat, padouši o tom zatím moc neví. To se byla za náhodou. Jako samozřejmě stát se to jako může, ale říká Marek, ono technicky je to jako mnohem složitější, než by to bylo jenom jako, že ovládáte 50%, tak si můžete dělat, co chcete. Cenou byste asi bylo schopný zahejpat, jako se snažili ty lidi ty počata s tím stříbrem. Jako na chvíli se to podařilo, že jste si podělali na graf stříbra, oni vytáhli zlato současně s tím, tak byste viděli prostě jako ohromný nárůst, asi jako nevím, třeba 300%, a pak to zase spadlo dolů velice záhy. Ten celý mechanismus je jako strašně pružnej a já bych ho nepodceňoval ani v takovém případě. Pochybu, že nám to jako vysvětlí tady za 3 minuty, jako do jaký míry můžeme věřit té kryptografii, která zatím je. Do jaký míry to je bezpečná kryptografie, jako by, já nevím, když je nějaký vesmír kryptografie, tak je to jako na konci toho bezpečný, ale nebo je to málo bezpečný. No, jako, je to na konci toho bezpečný. Thank you.
si nepamatoval původní tvůrce Bitcoinu, když ten systém navrhoval, tak byl opravdu jako ultra paranoidní. A až zpětně se některých věcí, některých parametrů ukazuje, že ty věci, které do té doby nikdo nechápal, nebo úplně nedávalo váhu, že teda speciálně ty pět, jak se ven dostaly ty informace o NSA, jak se objevnilo tu kryptografii a ty různé algoritmy, že opravdu v podstatě Bitcoin je tady proti tomu umění, nebo minimálně více imunní než ostatní technologie. A třeba co se týká nějakých kvantových počítačů, kde Bitcoin v současnosti je náchylný na kvantovní počty, tak tam se už taky lidé kroky, aby nebylo. A hlavně je to open source, jo? Takže do toho kouká spousta lidí a zájem do toho koukat na to má jako hodně lidí, že jo? Tady to vlastně čím dál tím víc, což je jako neuvěřitelný. To dneska jako v tomhletom ohledu, když to srovnáte se současnýma fiat měnama, kde na tom bychom měli mít zájem koukat do toho, taky jako všichni, že nějaký peníze přes něm to máme, ale nerozumí tomu vůbec nikdo. A i kdyby chtěl, tak prostě se do toho nikdo podívat nemůže, tak to je ohromný rozdíl. Já bych se tak chtěl vrátit ještě trošku na začátek tím filozofii a všechno dobré bezpečnost a tak dále. Vaše obrážky je také hodně pozitivné, že to má všechny výhody, jako to je skvělé. Ale chcem se povedať, že momentálně velký problém pro ty organizovaný zločin, jednak pre naše peniaze medzi kontinentami, jednak pranie peniazy, financování teroristické organizací. A tento Bitcoin to umožňuje velmi jednoduché, například ten výrok z kryptolog, co se teraz ukázal. Myslím si, že bez Bitcoinu by to nemohlo fungovat. Lidé by nemohli někomu dať peniaze, bez toho, aby se dalo vystupovat komu kvíle. Takže nevím, že či ty vlády nebudu brát extrémnější kroky, jak vlastně toto začne fungovat a umožňovat teroristickým organizáciám fungovat. Já bych na to řekl asi to, že jako zase se můžete podívat na historii peněz a podívat se, že stejný argument byste položil někdy před jako řádem stovkami let, kdy jste se začali víc používat papírové peníze, tak byste asi položil ten samý argument, byste řekl, jako, kdo to bude chtít, jo? Bude někdo, kdo si bude doma hromadit ty papírové peníze, pak by bude prostě nosit v pytli nějakému jinému kriminálníkovi a patrně se to i dělo. No, samozřejmě, ale prostě počet kriminálníků je jako poměrně stabilní veličina v té společnosti a oni mají větší motivaci do toho naskočit hned. No, nicméně, jakmile se začne narůstat počet těch uživatelů, tak se stávají menšinou zase. Jo. A podle mě by bylo škoda tady jako vylejt tohleto dítě hned na začátku, jenom z toho, prostě, že se děje něco přirozeného, co víme. Jako, že lidi, kteří mají motivaci ukrýt svoje činnosti, tak k tomu přechází. To samé bylo samozřejmě u toho e-goldu, který jsem zmiňoval. My taky jako víme, že tam lidi prali nějaké peníze, že se tam jako dělá nějaká trestná činnost. Ale třeba zrovna s okolností v tom samém roce, co zrušili e-gold, tak nějaká velká banka, nespomínám si teď která, a radši to ani neřeknu, že jsem si spomněl, že to určitě spletlo, a mě to fakt zažilo. Tak udělala nějaký obrovský úvěrový podvod za řádově prostě, nevím, jako stovky milionů dolarů. Což bylo víc, než byla tehdejší jako tržní kapitalizace toho e-goldu. A dostali pokutu. No. Takže jako tam je právě o to, že je to jako malá část. No. A podle mě ta motivace těch vlád to právě zarazit teď jenom kvůli tomu, že strašně snadno přesvědčí veřejnost o tom, že se tam provozuje jako nějaká nelegální činnost, je jednoduchá, že o tom snadno přesvědčíte lidi. A kdyby to sami tvrdili o bankách současných, by to jako platilo taky. Já bych prostě se nesnažil tomu jako podlehnout. Ale oni vidí, že po nich jdou, jakože pokutují hrát jako v minulosti a snaží se, jakože oni vidí, že banky to robí a ty to robili a snaží se jim vyskokrpnout. A tu nám mi přijde, že vlastně ztrácají tu možnost, vlastně by čokoliv. Jako dně vlády, společnost ztrácá možnost čokoliv, proč to urobí. Jako je to otázka, no. Je to otázka, jestli... Jako já osobně jsem přesvědčený a jsem schopný o tom jako se dlouze bavit, že to má takový výhody, jenom prostě jako taková ta jako skromná výhoda v tom, že jako by třeba musel být hospodářský cyklus, je podle mě jako tak zajímavá, že bych možná jako byl schopný obětovat možnost špehovat lidi pomocí toku peněz. Jo. Přece jenom práce policie je spíš v tom, aby vás jako načapala u toho, když chcete někomu ustřelit hlavu, než aby sledovala jako toky vašich peněz, jestli jste si koupil zbraň.
Ono se nám to zdá jako jednoduchý, často na to přistupujeme, ale pak to způsobuje takový ty jako nepěkný věci, že vás špehují všude, než byste to o tom věděli. Jenom protože byste si náhodou někde mohl něco koupit. Takže jako já to vidím spíš pozitivní. A ať prostě jako jestliže máme policii, platíme ji velice slušnýma penězma, tak ať se snaží prostě toho padoucha najít jako jinak, než že sleduje jeho toky peněz. To je asi má odpověď.